Oblastní charita v Uherském Hradišti se připravuje na už 17. ročník Tříkrálové sbírky. Ta se na Uhersko-Hradišťsku uskuteční od 2. do 13. ledna. Na středu 6. ledna připravila charita tradiční slavnostní zahájení. Ani letos tak nebude chybět průvod Tří králů na koních, který vychází z Mariánského náměstí a končí před radnicí a ve farním kostele. Gro Tříkrálové sbírky ale tvoří stovky dobrovolníků, kteří s kasičkami obcházejí domácnosti. Nyní už mám nějakých kolem 200 skupinek dobrovolníků zhruba z 28 obcí našeho Uherského Hradiška. Rádi všechny přivítáme, kdo se přihlásí v Uherském Hradišti. Bývá nás tak 40 skupinek. Aby jsme to zvládli za jeden den, bylo by potřeba tak dvojnásobný počet. Takže to koledování se v městě Hradiště tak prodlužuje i 2-3 dny a někteří chodí i celý týden. Koledníkem Tříkrálové sbírky se může stát každý, kdo bude mít zájem. Stačí se přihlásit v sídle oblastní charity na Velehradské třídě. Koledníci mohou být jakéhokoliv věku. Omezení platí jen pro vedoucí skupinky. Ti musí mít minimálně 15 let. Právě koledníky poznáme tak, že mají sebou vedoucího skupinky, který je vybaven průkazem, kde je vlastně jeho jméno, totožnost občanského průkazu, číslo. Je tam označení pokladničky, to znamená číslo na pokladnice a číslo na průkazu musí souhlasit. Výtěžek Tříkrálové sbírky plánuje charita věnovat na přímou pomoc lidem v hmotné nouzi, na podporu pečovatelské služby pro seniory a na rekonstrukci charitního denního centra svaté Ludmily.